S nástrojem anotace se už nikdy nestratíte. Ahoj, tady Vanda a dnes si ukážeme nástroj anotace. Vysvětlíme si, k čemu je a ukážeme si, jak ho použít. Pomocí anotace můžete do fotky zakreslit cestu na nějaké místo pro společné výlety nebo například nasměrovat zákazníky do vaší firmy. Na fotku nakreslíte nejen cestu, ale můžete doplnit i umístění a rozlohu pozemku a jiné důležité údaje. Využití najdete spoustu. Abychom s anotací mohli pracovat, musíme si ji v Zenerphoto Studio X nejdříve zobrazit. My jsme si ho tam už přidávali ve videu o zvýrazňovači a anonymizaci, na které najdete odkaz tady nahoře a v popisku videa. My si to ale přeci jen ještě jednou ukážeme. Anotaci přidáte kliknutím na možnosti, ostatní a úplně dole si zafajfkněte zobrazení nástrojů pro práci s dokumenty ve Vivolat. A dejte použít. Teď se vám ve Vivolat tady v pravém panelu pod jednotlivými nástroji zobrazily další tři nástroje. Zvýrazňovač, anonymizace a anotace. Já si tedy kliknu na anotaci. Tady vidíte ikonky objektu, které můžete přidat. Je to text, šipka, cesta, plocha anebo geometrické tvary jako obdélník a elipsa. Já bych chtěla na téhle fotce zvýraznit cestu z bodu A do bodu B. Nejdřív si tedy pomocí plochy zvýrazním tenhle dům, který bude představovat start cesty, tedy bod A. Kliknu si tedy na plocha a zatím s výchozími parametry vytvořím táhnutím myši první část obrysu. Kliknu tedy na jeden roh budovy a táhnu dál. A teď už jen stačí klikat, čímž přidám další body, které se mi spojí do plochy. Nebojte se kliknout trochu dál a bod potom přesunout na určené místo. Teď mám dům už označený, nicméně bych ráda upravila barvy, jakými je plocha zvýrazněná. Obrys bych ráda měla bílý a styl čáry si dám tečkovaný. Nicméně můžete vidět, že budova je teď nerozpoznatelná, protože není vidět, což pro orientaci není úplně ideální. No a navíc tady není žádné táhlo pro nastavení krytí. To ale nevadí, protože z videa o režimech prolnutí, na které najdete odkaz mimochodem tady nahoře a v popisku videa, už víme, že při výběru barvy můžete nastavit i kanál alfa, který určuje právě krytí zvolené barvy. Já si tedy zvolím například modrou barvu a tady u toho A, tedy alfa, změním hodnotu na 100. No a hned je vidět zvýraznění a zároveň i budova pod ním. Teď ještě můžete dle libosti upravit další parametry, jako je šrafování, případně rohy obrysových čar a podobně. Krytí barvy můžete takto snížit samozřejmě i při výběru obrysu nebo šrafování, nejen u výplně. Teď si ještě na tuhle budovu přidám nápis hotel, aby bylo opravdu očividné, odkud trasa vede. Kliknu tedy na ikonku text, do tohohle pole napíšu hotel, barvu dám bílou, obrys zruším, dám text tučně a táhnu myší. Textové pole přesunu na budovu a je to. Ještě si vyznačím stejným postupem bod B. Pro odlišnost mu dám barvu zelenou a označím ho pouze jako cíl. A přichází na řadu vyznačení cesty. Nejdřív si cestu vyznačíme s výchozími hodnotami a pak se podíváme, jak ji můžeme upravit. Kliknu si tady na cestu od hotelu a myší táhnu na konec ulice. A už jen kliknu na další konec ulice u cílové destinace. Mimo šířky, stylu a rohů čáry ji můžete upravit i počáteční a koncový bod. Například na šipku a tu ještě dále upravit. Já si dám šipku 2 na koncový bod a upravím jí velikost a úhel. Ještě cestě zruším obrys a mám hotovo. Tak to byla práce s anotací. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte nám like, nezapomeňte dát odběr a zapněte si i upozornění na nová videa. Tak ahoj!